A díky Honzi Kuchařovi a firmě Gryfat máme tady navíc projektor skvělej. A jako první bude přednášet Honza Šprášek o server side a jak z validace. Jo, nějak tak. Tak jo, tak můžeš začít. A křič. Ahoj, já jsem Hrach, já jsem si nechtěl dělat slidy, tak jsem sem rychle dal jako jenom, jak se jmenuje, jak se to speluje jako. A dneska to bude celý o live kodování, protože vám chci ukázat nějaký jako use case, jak se dá použít moje knihovna Nextras Forms. Ale ještě se předtím zeptám, kdo zná Nextras Orama. Super N2, tak to nevadí, o tom to nebude totiž. Bude to o Nextras Forms, kdo zná Nextras Forms. Zná někdo Nextras Forms, používáte to někdo? Ne, tak dneska zjistíte, super, čtyři asi lidi, dneska zjistíte, že občas jsou tam jako věci, které nejsou na samostatné použití, ale můžete pomocí nich vybudovat docela zajímavou věc. A jmenuje se to serverová validace automaticky, nebo nějak tak byl ten název toho. A asi všichni víte, že hnete se docela ty formuláře dělají dobře a můžeme tam jednoduše přidávat nějaký validace. A já teď projdu takový začátky, mám tam předpřipravený nějaký kód, který v podstatě vyrenduje jenom tady takovou stránku, která co dělá, že validuje e-mail, jestli je ve správném formátu, jo, je neplatný formát a co validuje, tak ještě, že můj e-mail je jaksi už jako zaregistrovaný, jo. Je to natvrdo nabušený, že můj e-mail je zaregistrovaný. To je to jako, co chceme, udělat trošku hezčí, ne, takže se člověk to dozví až po odeslání té stránky, že jo. Ideálně nějak ejectem, nějak jako rychle. Než se ještě dostanu k tomu celému, je nutný si uvědomit, že třeba taková validace ejectem nedává smysl, když validuju až při stisknutí na tlačítko, což v podstatě dělá nete automaticky, nebo ten nete forms, to dělá jenom při stisku na tlačítko. Všechno, co tady se o tom dneska budeme bavit, tak dává v podstatě jen smysl tehdy, když chci ukazovat nějaký živý data. A nete jako takový nemá žádný live validation jako v repozitáři. Lidi to někde zbušili, postupně to upgradujou. Já tady dneska budu používat, nevím, jak se přesně čte ten nick, Robír, možná, tak když si to vygooglíte Live Validation pro nete, tak pro verzi 2.2, ta je první link na GitHub vede toto. Samozřejmě ten JavaScript si všichni musíte upravovat sami podle toho, jak to chcete používat, jestli chcete na každý stisk klávesy něco řešit, nebo jestli to chcete řešit až při nějakým bluru, jo, focus out. Tím bych se dneska úplně tak zabývat nechtěl, co je ta správná implementace. To, co vám dneska ukážu, to použití, tak já ho zveřejním, ale není součástí toho Nextras Forms. To je spíš právě na to, abyste si mohli tvořit nějaké takové vlastní komponenty. A podíváme se na to, jak je naimplementovaný jenom tady to, co jste viděli. Tak, celý formulář je v nějaké jednoduché továrničce. Normálně tam přidávám input textový, přidávám tam základní validaci e-mailu, přidávám tam validační pravidlo s nějakým callbackem, tady může být anonymní funkce, že obnete, může být tady normálně takový callback, ale tady to normálně validuju, tady vidíte, jak je to natvrdo napsané. Tady samozřejmě správně byste si do takovéto form factory na autovirovali inject nuly, třeba pomocí konstruktoru nějakou vlastní servisní třídu a z té byste se až potom zeptali databáze, jestli nějaký takový e-mail existuje. Tady ta továrnička na ten formulář se potom používá registration presenteru, který má normální render default a ten formulář tady vytvářím tak, že si injektnu tady tu továrnu sem a tady rovnou jen zavolám tu metodu create, která mi vrátí ten formulář. Hned ve výchozím stavu sem tu továrnu do té komponentové továrničky neinjektuje, toto je dovednost, co mít kdyby autowire, docela to doporučuji používat, protože je to lazy a tudíž se vám tady ta třída factory neinstance při každým použitím toho registration presenter. Pokud byste nechtěli použít kdyby autowire, tak si to injektnete třeba tady tu továrnu pomocí public property nebo nějak jinak. V konfigu je to jenom jeden řádek, že jo, tam takhle zaregistruju tu form factory. Toto jsou takový docela dost základy. Ta šablona je strašně jednoduchá, normálně tady vyrenderuju ten registrační formulář pomocí nějakého výchozího renderu a nemám tady ani žádný layout, to je úplně vršek té šablony, ten tam inkluduji jQuery a Jitstep. No,
to jsou taky úplný základy a teď pojďme s tím nějak pracovat. Tak první věc, co mi nelíbí, jak to vypadá, a s tím mám extras pomůže tak dobře, že tomu přidáme ten vzhled, jo? Vzhled Bootstrap 3. Toto je klasika, že jo? Pokud si tomu přidat vzhled, tak v ten Form Factory nastavím tomu renderer. Extras Forms má připravenou třídu Bootstrap 3 Form Renderer, díky které to automaticky bude mít vzhled z Bootstrapu 3. A samozřejmě toto je takový proto prototypování, mnohem užitečnější je používat formulářový makra. Stejně tak Nextras má v sobě formulářový makra, který umí velmi jednoduše přidávat ty třídy automaticky k těm vašim inputům, aby se vůbec nestaráte o to, že v šabloně byste tam přidávali form control a podobně. O tom jsem napsal asi před měsícem článek na Programujte, tak kdyby vás to zajímalo, se podívejte tam. Tak, a teď už končí takový ty jednoduchý věci a pojďme řešit, jak to zvalidovat v té šabloně pomocí toho Ajaxu. V tuto chvíli už by skoro mohla fungovat live validace, ale nefunguje, protože ještě v té šabloně není načtený skript na tu live validaci. Takže teď třeba už by to fungovat mohlo, jo, teď už to funguje. Ale samozřejmě mě v té šabloně nefunguje ta validace na ten můj e-mail, jo. Když fokusnu out, tak bylo splněno, že to validní e-mail. Proč to nefunguje? No tak protože hned samozřejmě žádnou validaci Ajaxe nedělá. A taky proto, teď, aby to bylo vědět, a možná jde tady ještě něco jako zalomit řádky udělat. Protože Nete ani do toho HTML tagu nevyrenderovalo žádnou meta informaci. Nevyrenderovalo žádnou meta informaci, že by tam měla být ještě nějaká další validace, kterou bychom teď mohli v JavaScriptu ručně nabušit. Ty Nete ve chvíli, kdy tam dáte něco dynamického jako ten callback, tak se na to totálně vykašle. Je to vidět třeba v base controlu, kde je metoda export rules, která z těch rules tvoří nějaký to JSONový pole, který injektuje do toho tomu atributu, tady je ten problém. Jako jestli to není statický, tak to normálně přeskočí a do toho JavaScriptu nic jako neposílá. To znamená, my si nejen, že musíme naprogramovat tu JavaScriptovou část, ale musíme si naprogramovat i tu server side část. Aby se nám vlastně do toho JavaScriptu něco poslalo. A jak to uděláme? Vytvoříme si úplně nový input prvek, který tady tu funkcionalitu obstará. Obstará to, že se do HTML vygeneruje ta metainformace, kterou ten JavaScript bude potřebovat, a taky zajistí to, že ten formulář a ta validace bude v jednom místě na tom serveru. Nazvíme ten prvek server validated text input. Trochu omáčky k tomu. Jo. A protože budeme rozšiřovat tu funkcionalitu toho text inputu, tak to rovnou od něj podědíme. No a teď potřebujeme upravit nějak tu metodu addRule, aby to generovalo to, co chceme. Ta je jedna nejjednodušších možností, co můžeme udělat, že upravíme tu metodu rule a v ní budeme zachytávat ve chvíli, kdy někdo tam vkládá ten callback, tady tu informaci, ty metadata si někam uložíme a potom to vyrenderujeme do té šablony. Aby to bylo trochu ještě zřejmější, protože to není úplně ideální řešení, nebude fungovat třeba add condition a potom ta serverová rule. Bude to fungovat ten, pokud tu podmínku přidám přímo na tom, tak aby to bylo zřejmé a nemohlo se to někomu plíst, tak já použiju metodu, nebo přidám metodu add server rule, která bude brát nějaký ten callback, řekněme validátor, bude brát chybovou zprávu a bude brát volitelně argument. Je to úplně stejná definice jak metody addRule. Já zároveň tady tu validaci, tu podmínku přidám i standardně, protože
textu samozřejmě validovat i tehdy, když neproběhne ta JavaScriptová validace. Že to tady jakoby budu volat znovu, nevadí, protože jsme si ukazovali, že Nete to vyignoruje pro ten JavaScript, to znamená, do tohoto modelu mě to šahat nebude. A tady ten validátor si někam uložím na později. Takže něco takového to. Tak. Možná takovýho, až to by se neměl test. Tak. Vrátím this. V tu chvíli v definici toho formuláře už můžu normálně přidávat tady ty serverové validace a potřebuju upravit tu komponentu, abych do ní přidal ty meta informace. Takže si override get control. A pokud mám nadefinovaný nějaký serverový validáce, tak si zároveň vytáhnu ty pravidla, které už jsou v té JSONové podobě. Data, to je JSON, rules, je ten klíč. Přidám sem moji vlastní JavaScriptovou validaci, respektive název, to třeba se to bude jmenovat metoda server validate, a jako argument předám odkaz. Odkaz, na kterým bude dostupná přes Ajax ta validace. Jak ten odkaz vygenerujeme, se řekneme až za chvíli. Teď ty rules zase zpět uložím do toho HTML tagu. Tak, pojďme to použít, tady tu naši komponentu, takže registration form factory, a místo form add text, tak udělám něco jako natvrdo novou instanci toho inputu, v tomto případě tady label. A pokud se podívám, co mi to vygeneruje, možná, no. Tak, jsem brazitko. Tak tady nic nemám, protože jsem ještě nezměnil tady tu podmínku, že jo, tady už nemůžu používat add rules, ale použiju tady add server rule. Tak, teď už mě to snad bude fungovat. Jo. A teď už mě sem přibyla ta podmínka pro ten JavaScript, který jako já za chvíli doimplementuju. Potřebuji tady ještě přidat teda ten link, na kterým se to bude dotazovat. A tady přichází kámen úrazu, respektive to zajímavé na tom celém, a to je přidání funkcionality standardních komponent do formulářových komponent. Hned ty formulářové komponenty hrají určitý princip v tom nejtím modelu, jsou tam standardní jako komponenty, ale nemají tu funkcionalitu toho kontrolu. Jo, to je takový trochu problém s tím názvoslovím, pozor na to, komponenta neznamená klasický kontrol, který má metodu link, templateu nemá, že jo, komponenta, to máš kontrol. Jak tady tu funkcionalitu přidat? No, buď uděláme copy past, anebo použijeme traity, a to je to, co je připravený v NextRasForms. Takže já tady použiju komponent control trait, která mi sem nakopíruje v podstatě funkcionalitu standardních netích kontrolů, a tím pádem tady už můžu normalizovat metodu thisLink a použiju tady normálně signál. Takže tady bude klasický netí signál validate. Podíváme se do šablony, už se nám tady pěkně standardně vygeneroval odkaz. Pro jistotu trochu čistší řešení, nebo lepší je hodit tam absolutní, ať nám to funguje, i kdybychom tam měli nějaké routování zajímavější, tak ať to funguje. A zbývá pořešit validaci, respektive ještě předání toho argumentu, který chceme validovat. Buď si tím Ajaxem pošleme nějakou název nějaké, té hodnoty nějaký globální, a tady bychom si ho vytahovali z presentru,
anebo si ho tady přidáme klasicky jak signální parametr, tam je potom jen trošku jako problém, jak přesně zjistit jméno toho parametru, který je odvozený samozřejmě z té komponentní hierarchie, takže tady dostaneme tu value a nahekujeme to lehce tak, že tady dáme ten parametr replace me. Dá se to dělat mnoha způsobama, to je takový ten rychlejší a neúplně čistý. Ještě jednou, když se podíváme, co to generuje, jo, tak to je přesně to, co tady já bych nevěděl, jak se jmenuje, respektive musel bych si to vygenerovat a taky předat do té šablony, to je ta jednodušší verze, že mi to sem přidá název tady toho parametru. A pojďme dodělat tu validaci. Když mě někdo validuje přes ten Nginx, tak nastavím tu hodnotu toho mu daným kontrolu a proiteruji si ty uložené callbacky. Tak. A já jsem tady napsal trochu špatně, tady si potřebuji ukládat ten validátor, tu chybovou zprávu i ten argument. Takže tady v tom validátor mám pole. Pokud to nebude validní, pokud mi ten callback vrátí false, tak já pošlu zpět Ajaxem, že to není validní. To si třeba budeme hlídat nějak takto. Tak se mi to seklo. Už. Pokud zjistíme, že... Pardon, true. Pokud zjistíme, že to validní, takže to validní není, tak to nastavíme a nastavíme zároveň chybovou zprávu, kterou máme v tom validátor na indexu 1. A breakneme, protože budeme provádět pouze jednu validaci. Nakonec to odešleme naprosto standardně JSONem. Tak, tady ten index 1, to vyplývá tady z toho, že jo, tady 0, 1, tak tady mám uloženou chybovou zprávu. Ještě ten validátor, ten callback je uložený na indexu 0, k tomu callbacku předám sebe, tu formulářovou komponentu a ten argument, který může být asi null, nebo v tuto chvíli v tom našem použití je null. Jo, toto jsem já, this, je to přesně vidět tady v této metodě, v tom callbacku, tady by mohl být ještě ten volitelný argument. Takže máme připravenou server-side validaci. Doufám, že je to všechno správně, že jsem na něco nezapomněl. A je třeba pořešit ten JavaScript. Vytvoříme si nový soubor, kde doprogramujeme tu validační funkci. A tady tu naši funkci naprogramujeme. Ta funkce... Zapomněl jsem si doma poznámky s kódem, který tu chci napsat, takže to dělám celý z hlavy a doufám, že to všechno natypuju a pamatuju si z hlavy, když tak to budeme chvíli ladit. A to by měl, myslím, brát element, argument a už nevím. Podívám se na to. A tady normálně pošlu Ajaxový request na URL na ten argument, ve který... Jo, dívím se tady další. Value. To je ta hodnota, kterou chci validovat. V tom argumentu mám uloženou tu URL, v ní si replace, no to replace me za tu hodnotu toho, za tu hodnotu, kterou chci validovat. Co by tady mělo být dál? Success. Co se stane, když se ta validace dodělá? Teď přichází takový jako zajímavý problém, který jsem ještě dostatečně neokomentoval, a to je to, že všechny validace, které jsme doteď dělali v JavaScriptu, byly synchronní. To znamená, jakmile byl nějaký focus out, blur out, tak se provedly validace, až potom jakoby se přišel něco dál. Ve chvíli, kdy dělám tady validaci přes Ajax, tak ji musím dělat asynchronně. Nemůžu udělat jako nic takového, že bych zakázal vkládat cokoliv do jiných inputů, dokud tady něco nezvaliduju. Tudíž bude tady třeba pořešit ještě opakovanou validaci, když někdo něco změní. No, v tom resultu mám
poslanou ten klíč valit. A pokud teda to, ta hodnota validní není, tak zároveň nastavím přes ten live form, to je ta extension, co jsem vám ukazoval na tom gistu, tak nastavím tady tu chybovou zprávu. Jo. Tady by možná měl být něco jako typejson, myslím. A teď by to už možná mohlo skoro fungovat. Zkusme to. No, ať tady vidíme požadavky. A, nic se nestalo, tak jsem to možná udělal špatně. A jak zjistím, jestli je toto správný formát? Podívám se do toho Live Validation. A tady je vidět, jak samotný nete přidává validace. Jo, je to na objektu Validators, je tam vždycky nějaká funkce. A bere element argument value. Tak to vypadá, že bych to skoro mohl... Já už vím, já jsem do šablony načetl ten JavaScript, že? Tak, děkuju. Ale měl jsem to určitě správně, jo, validátor stejno. Tak, zkusím to. Jo, teď se to zastavilo na té první validaci a na té druhé už to poslalo a ten JSONový request. Nechovat. Tak. Kde je chyba? To nikdo neví. Nemáš tam nějaký stejně? Implementoval si do toho text inputu signal receiver? Jo, to je ono. Já jsem zapomněl na jednu zásadní věc. Ty traity, respektive v PHP jsou ty traity dost špatný. Jo. V Hibopu jsou 10x lepší, respektive HVVM. A je třeba tady přidat, že ta moje komponenta implementuje ten signál receiver. A implementace těch metod z toho interfejsu už je obsažena v té traitě. V HVVM tam třeba můžete říct, že ta traita vyžaduje nějaký interface a pokud ten interface, ta třída, do které tu traitu používáte, nemá, tak ono vám to zařve, takže my už dávno jako věděli, že tam je chyba, chybí mi ten interface. A pojďme se podívat, jestli to teď už bude fungovat jako líp. Jo, tak počítač řeší nějaké zajímavé výpočetní věci. Vypadá, že to bude docela náročné. Jo. Až na to, že mi to vrací špatnou hodnotu, že je to validní, tak to vypadá docela dobře. A tak pojďme se pořešit, proč to validní špatnou hodnotu. Já bych skoro řekl, že tady ta nula tady nemá co dělat, ale nevím vůbec, proč to je. Já bych si skoro typl, jestli to ještě není. To není tady tímto. Ne, v linku se to předává. No, teď bych chtěl tu nula, se stránky nula. Furt je tady ta nula, že? Jo, tak ještě. Tady bych měl sebou ten kód, že? Jak to tam máš, value? Jsme tohle. No, nejhorším se podíváme do historie Gitu. Jo, jo, teď už to vypadá si dobře. Je to byl vlastně první klíč toho pod tenhle. Jo. Jasně. Tak. Jo, teď už to dokonce vrací správnou hodnotu. A už jsme skoro hotoví. Když napíšem zkrase.com, to to zvaliduje. Aha. Já si, že tady byl refresh. Ještě málo jsem refreshnul, nebo co tím? Je ten stejný request, taky mám otevřený tady v tom? No. Proč tady mi říká, že F5? Jedno. Tak,
teď obranu už nevím. Budou se cash? Tak co do hlaviček se podívej ještě. Budou se cash? Máš vypo? Nemůžeš smrt, ne? To nebude browser cash. To bude nějaký podvod na mě. Můžeš mít špatný zendlování v té success metodě. Not allowed. Na to napožadu, že jsem. To ještě zkusu odesat, jestli se to provede. Jo. To funguje správně. Tam z nějakého debilního důvodu. Tak to otevře na Chromu, nebo na něčem jiným. Nevěřím tomu, ale pro radost publika. To vypadá jako nějaký. Jo, tak tady je to máme nepovat, že? Budeme být něco teď, ne? No. Takže vypadáš jako Nginx, jako. No, ale už si to umíte docela dost dobře představit, že? Jo, tak. Já nevím, kolik máme času, kolik hodin. Máš 4 minuty. Tak to už 4 minuty, ne? Plus to, o co jsme zdatli později. No. Tak budeme to ladit. To je vždycky to nejzajímavější, jak se správně ladí. V rámci 4 minut můžeš. Tak třeba se můžeme podívat do historie Gitu. Jo, tak tady vám třeba ukážu, že ten JavaScript může být ještě trošku chytřejší. Protože si tady můžu ukládat nějaké mezi výsledky, abych potom, když fokusnu znovu z toho inputu a už mám nějakou starou validační hodnotu, tak pokud je to třeba pro nějakou hodnotu, kterou už jsem jednou validoval, tak ukážu ten výsledek, dokud si nenačtu tu novou informaci z toho Ajaxu. To řeší jenom tady ten kód a nějaký mezi ukládání. To už je ta validace nedeterministická. No tak nedáš. Nedeterministická validace. Jo, vypíšeš nedeterministický kód. Ale existující e-mail je takový dobrý příklad. Když ta validace závisí jedna na druhé. A. Tak. Jak na to všechno odpovědět? Proto to není knihovna, protože se tady asi nedá úplně přesně generalizovat nějaký use case a píšete si to většinou na tělo. Na druhou stranu vidíte, že toto mi vzalo asi 20 minut plus ještě asi hodinu jako debugování, kde je ta chyba. A takže proto to není knihovna, protože přesně tak někdy je potřebuji řešit ten use case jinak, dost často potřebuji ještě s tím JavaScriptem potom nějak jako zajímavě pracovat. A celý to je o tom, že můžu tady z toho jednoduše začít dělat komponenty, které mají signály, které můžou mít zase komponenty, můžou do sebe začít kombinovat víc komponent. Třeba udělám nějakou komponentu, typicky třeba jako na Facebooku, když tam mám u toho input prvku, když tam vkládám ten status, tak tam mám nastavit nějaký práva, že jo. A když rozkliknu custom, tak najednou na ně vyjede nějaký pop-up, který má další 4 stupní pole. To je přesně jako i ten příklad, čemu třeba toto může sloužit. Že normálně takhle vytvořím si jednu univerzální komponentu na nastavování práv, která při nějakým kliknutí, otevře pop-up a v něm bude ještě 10 dalších konfiguračních inputů normálně. Existuje tu ještě jedna trait, která se jmenuje template control trait. Ta v podstatě obsahuje už komponent control trait a ještě přidává možnost, že ta komponenta může mít vlastní šablonu právě, abyste tam mohli začít renderovat nějaký třeba zajímavější struktury. Co má další nozá metody zajít na komponent control trait? Signál receive a ještě něco. Je to copy-paste, který byl hodně mentálně náročný. Všeho důležitého, co je třeba. Je tam tak teď vidíš, je tady vždycky napsaný, jaký interface to implementuje. Takže tady je naimplementovaný container. Takže ono to jako i zduplikuje ten komponent model, i když máš... Je tady clonable serializable, tady presenter komponent. Jo, to jsou ty metody právě pro práci s presenterem, proto jsem mohl použít, že jo, get presenter send JSON. Je tady e-signal receiver, je tady ta navigace, jo. A zase základ pro práci s komponentama, co se normálně nejde. Tam máš, aby si dal narvat do nějakého jako hloubého kontrolu? Aby
bys nemusel dědit od kontejneru nebo komponent kontejneru? No já nemůžu dědit, protože já většinou používám, jo, to byla to první, já většinou dědím tu hlavní funkcionalitu toho formulářového prvku, který chci rozšiřovat. A teď do toho ineknu to komponentové chování. Zkoušel jsem i ten druhý přístup, že dědím, že začnu psát kontroly, který dědí od komponentového modelu v nete a budu do nich injektovat tu funkčnost těch formulářových prvků, ale toto mě přišlo lepší, respektive. Vlastně on text input implementuje jenom komponent, ne kontejner, že? Přesně tak, to je ten jako zásadní problém. Že text input je jenom nete komponent model komponent a není to nete application control, což je to, co všichni reálně vždycky používáme. Tak jo, díky, to je asi všechno. Dotazy budou? Používáš to někde reálně? No, jako je fakt jako hodně práce mi to přijde docela, tam docela málo muziky, nepřijde ti? Tak to už pak máš někoho napsané, jenom ho kopíruješ do dalších komponentů. Všimni si, že já jsem teď vytvořil jako server validated text input, že jo? To není nic jako úplně konkrétního, takže pokud v projektu mám někde víc, jako chci někde víc validovat, tak to tam napíšu jednou a jako používám ho, ano. Jo. Ale samozřejmě uznávám, že ty use cases jsou dost specifický, právě proto, i když to je krásná věc, robí strašně, nech teda Forms rád publikoval, tak to tam nebudu publikovat, protože to není dostatečně všeobecný, aby se to dalo jako používat. A spíš bych chtěl, aby to byla jako motivace si psát vlastní formulářové prvky, než se snažit ohýbat to všechno přes JavaScript a přes nějaký klasy. A potom člověk skončí u toho, že má Ajax Presenter, který má 40 metod, že jo, nebo 10 Ajax Presenterů a tak podobně. To jsem taky viděl, no? Tak. A ono to má samozřejmě takovou formální čistotu a tu výhodu, že v té form factory mám zároveň tu validaci, že to nemám v jiném presenteru, že jo. Samozřejmě asi správně by bylo sem ještě injektovat nějakou tu službu, která bude řešit nějakou složitější validaci, ale je to všechno pospolu, jo. Je tady hned vidět, kde to je. Jo. Problém toho nete je, že ono ve výchozím prostě tady toto etrul akceptuje jedině statické věci, jako je funkce nebo statické volání. Jo. Takže kdybych tady měl nějakou statickou metodu, když ještě máte kód plný statiky, jakože já taky někde, tak a dáte, já nevím, tady něco jako environment, já nevím, validate, prostě cokoliv takovýho to, tak ono toto nete jako přeloží přeloží do toho JavaScriptu, že tam udělá operaci, která se bude jmenovat environment potržitko validate a vy si potom stejně budete moct nadefinovat tady to validators.environment potržitko validate. Problém je, že to jde jenom pouze staticky, žádná closure, žádný tady dynamický odkazování, nějaký callbacky, jako jsem použil já, tak ho použít nejde. Což se všichni snažíme o ten pěkný kód, tak toto dělat nebudeme. Tak dík. Tak jo. Tak dík, Hrachu. Jo, já to publikuju funkční. Respektive, já to tady jako funkční mám, jako jo. Bude to takhle funkční? Já mám tady jako edit server validation, potom mám remove demo code, jo, který jsem teď tady chtěl bušit. Tak, děkuji. Tak jo.